Opět po týdnu jsou tady zprávy televize Odra. Dobrý den. Mažoretky Petra se minulý týden zúčastnily kvalifikace Mezinárodní federace mažoretkového sportu v Hradci nad Moravicí. Více než 20 studeněček se v silné konkurenci rozhodně nestratila. Sál plný diváků, desítky mažoretek a přísná porota. Takhle vypadal v Hradci nad Moravicí boj o postup na semifinále do Opavy. Jednou z nejúspěšnějších našich mažoretek byla Simona Šmudlová, která si taneční vystoupení připravovala několik měsíců a domů si odvezla 3 medaile. Tak solo od začátku léta a no všechno tak. A velkou formaci jsme trénovali na začátku září. Hodnotí se vlastně 3 složky, choreografie a kompozice, Bčko je pohybová technika a C je práce s náčiním. Všechny ty faktory jsou vyvážené, takže v podstatě je úplně jedno, jestli spadne hůlka nebo jestli mažoretka jde přes patu, je to pořád stejná chyba. Zlato získali i Anna Libardová a Eva Šmudlová v kategorii duo seniorek. Cenné medaile získala děvčata i v dalších formacích. Jsme dali dohromady, vlastně jsme spolu chodili vlastně na tréninky a jednou jsme se vlastně domluvili, takže bychom spolu mohli mít duo, tak vlastně to začalo už loni. Spíš se připravujeme na další kvalifikaci a tam to bude těžší. Takže to bude ještě více trénování a více návštěv dělnického domu, více chodit ven a všechno. Nejsem spokojená s otočkama, ale jinak jsem spokojená. Špatně se mi tancovalo na tom parketě, na té podlaze. Byla taková hodně gumová, že mi nešlo se otočit a jinak úplně super. Já jsem čekala, že budu 7. a možná 5., ale 3. to jsem vůbec nevěděla. Já jsem spokojená, mi se to teda zatím povedlo nejvíc za celou sezonu, je škoda, sice ty dvojité otočky, ale myslím, že to 4. místo bych asi nedohnala, protože tam je holčina od nás, která je fakt dobrá. To jsme se teda divili, že skončila 4. Jsem spokojená s dnešním výkonem. Tréninky máme vlastně každé úterý před normálním tréninkem, jinak doma si to zkouším, sice rozbíjím stropy a vyhazuju pojistky, tak naši z toho šíru. Některé výkony byly velice zdařilé, naopak u některých si myslím, že děti mohly podat ještě lepší výkony, ale všechny to zajeli opravdu tak, jak se nejlépe cítili. Velice překvapená jsem z výkonu podiovky juniorek, protože jsme se rozhodli až v úterý, že na tuto kvalifikaci pojedeme a na to, že je sobota, měnili jsme tam ještě včera na tréninku nějaké věci a chybí nám 3 děti, tak to děti zajeli opravdu perfektně. Naše mažoretky mají do konce června nabitý program. Už 3. května je čeká další kvalifikace. Tentokrát je na mistrovství světa v nedalekém Brušperku. Televize Odra. Jiný úhel pohledu. 14. dubna nachystalo rodinné centrum Studénka akci s názvem Mama trh. První ročník proběhne od 15 hodin v areálu základní školy Sjednocení. Akce je pořádána pro širokou veřejnost a organizátoři vás na ní srdečně zvou. Zveme všechny šikovné maminky, babičky nebo jenom lidi, co něco vyrábějí, aby se dostavili a zkusili si prodat svůj výrobek. Už teď se můžeme těšit na různé domácí krémy, sirupy, šité polštářky, náušničky a plno jiných výrobků. Klub Peklo vás v pátek 11. dubna zve na koncert 3 kapel. Od 20 hodin zahrají studenečtí Star Rider, po nich opavští Oldies Memories a rokový večer ukončí kapela Outsider z Valašského Meziříčí. Těšit se rozhodně můžete na parádní rokovou show. Neděle 13. dubna bude v Dělnickém domě patřit dětem. Od 15 hodin je pro ně připraven pohádkový program s názvem Pohádky do kapsy. Procházka do světa fantazie a výmyslů za pomocí kašpárka připomene nejmladším divadelním fanouškům ty nejhezčí pohádky. 15. dubna proběhne v charitě Studénka Den otevřených dveří. Na prohlídku domova svaté Anny můžete přijít od 10 do 16 hodin. 16. dubna bude široké veřejnosti přístupná mateřská škola Studénka. Dveře se otevřou na všech pracovištích od 8 do 10 hodin. Na pátek 18. dubna pro vás DJ Paul Dakter společně se sportem a kulturou Studénka připravil další večer pro seniory. Hostem populární diskotéky bude 5násobná zlatá slavice Naďa Urbánková. Začátek je v 18 hodin.
Po krátké zimní přestávce proběhlo v multifunkčním alternativním centru KRIT občanského sdružení Morfé povídání o Africe a projektech pomoci v Tanzánii. Své zkušenosti a zážitky z exotického kontinentu vyprávil Chris Zacharia Lamek. Zajímavý prostor se zajímavým člověkem, tak to by se dala nazvat přednáška o Tanzánii v multifunkčním alternativním centru KRIT. Povídání připravilo občanské sdružení Bez mámy, které pomáhá sirotkům v Africe. Jako host přijal pozvání i náměstek hejtmana Moravskoslezského kraje. Pokud je možnost, tak jistě z našeho rozpočtu takovéto akce podpoříme. Jsme rádi, že tady v blízkosti sídliště vzniká takováto aktivita, která se snaží udělat něco nejenom pro sebe, ale pro široké spektrum lidí a obohatit takto kulturní a společenský život tady ve Studence. Jsem moc ráda, že můžu být v těchto prostorách, které jsou velice netradiční a pro mě velice zajímavé a hezké. A jsem zvědavá na program a jsem ráda, že takové projekty a takové akce jsou. Přednáškami chtělo občanské sdružení Bez mámy široké veřejnosti přiblížit obyčejný život v Africe, problémy obyvatel a možnosti pomoci z České republiky. Pomoc je různá, my vždycky říkáme, že stačí, když budou šířit myšlenku té naší filozofie dál, a pak taky mohou pomoct samozřejmě finančně, nebo třeba DMS-kou, nebo nákupem věcí, které vozíme z Afriky. Host a přednášející Chris Zacharia Lamek z Tanzánie přijel do České republiky v únoru a v Africe pracuje jako dobrovolník. Během dvouměsíčního pobytu u nás stihl připravit 20 přednášek. Tonight I am going to tell. Dnes budu mluvit o tom, o čem mluvím vždy, tedy něco o Africe, o tom, jak se v ní žije, jak funguje vzdělání, zdravotnictví a naše projekty. Tanzánie je jiná, v současnosti je zaměstnána budováním ekonomiky a infrastruktury pro svou zemi. Já Africe říkám spící ekonomický gigant. Chris přijel do České republiky nejen pracovně, ale užít si i dovolenou a zapoznáním. O jeho dvouměsíční cestě a zážitcích psal i na svém blogu, který nazval Cold Europe 2014, a najdete na něm Chrisovi postřehy i fotky z putování po naší vlasti. Závěr zpráv patří jako vždy sportu. Velký úspěch slaví studenečtí házenkáři, konkrétně družstva mladších i starších žáků. Oběma se podařilo vyhrát ve finále zimního halového poháru v Národní házené. Starší žáci odjeli na halové mistrovství České republiky do Žatce 13. března. Z 5 zápasů dokázali zvítězit 4x a zajistili si první místo. Nejlepším brankářem turnaje byl vyhlášen studenecký Jakub Falhar. Nejtěžší byl souboj s Tymákovem, což je vítěz oblastního přeboru v Plzeňském kraji, a je to komplexní družstvo, které má velkou individualitu v útoku, má výborný útok. Nicméně i to utkání jsme zvládli a nakonec jsme vyhráli o 4, takže byli jsme prostě nejlepší. Mladší žáci vyrazili na halové mistrovství do Staré Vsi nad Ondřejnicí. Akce se zúčastnilo celkem 7 týmů. Až na jednu remízu s Nezvěsticemi 9-9 dokázali studeňáci zdolat všechny soupeře. Nejlepším brankářem byl opět vyhodnocen Jakub Falhar a nejlepším obráncem Matěj Dostál. Mladší žáci před začátkem jarní části zabírají první příčku. Jsme zatím první, zatím si vedeme dobře, ale myslím, že to tak dlouho nevydrží. Na tom pohledu tak z první zápas jsme remízovali 8-8. A myslím, že budeme tak na druhém místě, že nás někdo porazí. První domácí zápas odehrají házenkáři až v sobotu 26. dubna. Dorostenci a starší žáci jsou momentálně na prvním místě. Muži začnou druhou půlku sezóny ze 4. pozice a ženy v této chvíli zabírají 11. příčku. Stolním tenistům definitivně skončila sezóna. Nejlépe se dařilo studeneckému Ačku, které z 28 zápasů prohrálo pouze 5x a v tabulce získalo 68 bodů. Bčko odehrálo poslední zápas 28. března a na domácích stolech porazilo Fulnek 12-6. Cčko také slavilo úspěch. 27. března hostilo Bílovec a rovněž vyhrálo 12-6. Uplynulou sezonu musím hodnotit vesměs pozitivně. A družstvo v divizi Moravskoslezského kraje se umístilo na 3. místě, což je slušný výsledek. To samé umístění se podařilo Bčku v okresním přeboru první třídy. Pouze C družstvo bylo trošičku slabší letos a skončilo předposlední. V porovnání s předchozí sezonou to bylo vlastně náš standard, protože vždycky jsme se umístěvali do toho 3. místa, pokud jsme teda nehráli ligové soutěže.
Stolní tenisté budou trénovat až do července, poté je čeká menší pauza a do nové sezóny nastoupí zase v září. Pokud máte zájem a chtěli byste začít se svižným sportem, jako je stolní tenis, můžete se přihlásit kdykoliv během roku u Jiřího Karlíka. Tréninky probíhají na základní škole Butovická každý čtvrtek od 15 do 17 hodin. Zprávy televize Odra končí, vy si ale nenechte ujít následující rozhovor s Gabrielou Barvíkovou. Hezký den všem u televizních obrazovek. S dnešním hostem si nebudeme povídat ve studiu, ale v salonu pro zvířata. Vedle mě už stojí Gabriela Barvíková, která se už několik let stará o čtyřnohé mazlíčky. Dobrý den. Dobrý den. Zkuste nám hned na úvod říct, co všechno se teda v salonu pro zvířata provádí. V salonu pro zvířata se provádí veškerá úprava srsti, případně kůže, o kterou se musí v podstatě denně pečovat doma u všech zvířat, které tu peči vyžadují. To znamená, nejčastěji jsou to samozřejmě pejsci, proto se ty salony většinou jmenují dog salon. A druhým nejčastějším hostem salonu je kočka a potom různí malí hlodavci, jako jsou morčata, křečci, králičci a podobně. Vy jste říkala péče o srst a kůži, o srst si teda dokážu představit, co to obnáší, ale o tu kůži, co se přesně tím myslí? Jsou i zvířátka, které nemají srst a ty se potom mažou různými krémy, balzamují se, případně se přebytečná srst, která jim různě po těle vyrůstá, se odstřihuje nebo depiluje. Používají se i různé krémy proti slunci, protože ty zvířátka jsou háklivé stejně jako my. Jak dlouho zhruba trvá ta úprava toho psa nebo toho zvířete? Takže ono to je strašně individuální. Záleží na velikosti a na terase toho pejska. Takový Yorkshirek malý, klasického vzrůstu 2,5 kg, to trvá tak do hodinky. Tady toto je zvířátko poměrně větší, je to bišonek a ta úprava trvá nejméně 2 hodiny až 4. Když tady přijdu s berinským salašnickým, jak dlouho to bude trvat? Pokud ho budete chtít opravdu připravit, já nevím, třeba na výstavu, to znamená koupání, sušení, stříhání, tak 4 až 5 hodin. Můžete tak nějak zgeneralizovat cenu jakoby toho stříhání, koupání a tak? Ta cena je přibližně asi od 300 korun až, já nevím, až po 1500, dejme tomu. Pokud je to pravidelný host nebo zákazník a ta srst je pravidelně udržovaná, tak samozřejmě ta cena je potom nižší, nebo je taková jakože standardní. Dejme tomu, tady toto je bišon, standardní cena bišona může být, počítám 600 až 800 korun tady v této velikosti, když přijde a je učesaný. Pokud ten stříhač na něm další 2 hodiny pracuje, jenom protože musí rozčesat srst, tak samozřejmě ta cena se zvyšuje. Když bych chtěl teda toho psa nebo to zvíře ostříhat, jak by ho měl připravit předtím, než tady k vám přijdu? Víceméně je super, když se majitelé o toho pejska starají nebo o to zvířátko starají pravidelně. To znamená, že ho pravidelně pročesávají, koupou ho tak, jak ho mají správně koupat. A potom stačí, když toho pejska doma vyvenčíte, popadnete ho a přinesete. Jinak se s ním nedělá nic. Zkuste nám teda vlastně přiblížit ten postup. Donesu tady psa nebo dovezu tady psa. Co se s ním teda tady všechno dělá? Když chci koupání, chci stříhání, jaký je ten postup? Co všechno se musí udělat? Takže. Já si toho pejska přeberu, prohlídnu si ho, jestli nemá nějaké zevní parazity, nebo jak vypadá ta kůže, ta srst celkově, jestli je zacuchaná nebo není zacuchaná. Potom to pejska většinou rozčesávám, používám různé rozčesávací přípravky, dneska je v té světě kosmetiky psí a zvířecí, toho strašně hodně. A potom ho následně koupu, znovu ho češu, suším ho, znovu ho češu. A pak teprve teda dochází k tomu samotnému stříhání. Samozřejmě úpravu nebo součástí té úpravy je stříhání drápků, čištění uší, čištění análních žlázek, případně čištění zubů. Hodně jste mluvila o tom česání, jak teda správně psa učesat?
když ho budu česat sám doma, na co bych si měl dávat pozor, po případě, jak to správně udělat? Je rozdíl mezi tím, když jaké češete plemeno. Jsou krátkosrsté plemena, které jsou víceméně nenáročné na tu úpravu, nicméně existují takové různé rukavice, i tady momentálně nemám, kterými přebytečnou srst vlastně oddělujete od té zdravé, od té, co ještě roste, a vyčesáváte si ji ven. A to je taková rukavice. Potom jsou Yorkshireci, na Yorkshireka klasický kartáč a potom kovový hřeben. A na takové plemena, jako jsou bišonci nebo pudli, volonský psík, tak tam už musíte mít opravdu kartáč, dobrý kvalitní kartáč a kovový hřeben. Ten postup je teda následující, pejska češeme, můžeme ho česat jakýmkoliv směrem, pokud není ten pes zakudlaný. Když je zakudlaný, musíme česat vždy po směru, protože toho pejska to opravdu velice bojí. Takže po směru, případně tady ten pejsek je rozčesaný, takže i proti. A tady ten hřeben je úžasný v tom, že vlastně tu se krásně rozčeše a většina zákazníků si myslí, že tím to končí. A už nedělali s ním nic, ale ten hřeben, tu srst nebo ten kartáč rozčeše jenom po vrchu. Když ta srst je takhle dlouhá, jak je toť to, tak my musíte toho pejska ještě učesat hřebenem. Já teď marně hledám nějaký cucek. Protože tady tenhle hřeben, ano, se zastaví tam, kde je ten pes zacuchaný. A vy si potom ten cucíček vezmete a prostě si ho hřebínkem rozkartáčujte nebo najdete. A to je ten správný postup. Které plemeno psí vyžaduje nejvíce té péče a které je naopak nenáročné? To je strašně individuální. Určitě tady tyhle ty kudrnaté plemena vyžadují hodně péče. Hodně náročná péče je potom o americké anebo i anglické cocker spaniely, i když to tak nevypadá, ale ta péče v tom salonu, ta procedura samotná u toho cockera trvá přes 3 hodiny. Protože ta srst se nejenom, že stříhá, ale ona se i trimuje, takže tam je to potom složitější. Knírač třeba taky, pokud se dělá správně, nestříhá se strojkem dohola, ale opravdu se trimuje, tak to jsou taky potom takové náročnější plemena. Vy osobně máte nějaké psy doma? Já mám 4 bišonky, to je jeden z nich teda, tady ten neposedá, a 2 bernské salašnické psy. A chodíte, dejme tomu, i na nějaké takové ty výstavy psí a podobně, když už teda jste zběhla v těch úpravách? Jezdím hodně po výstavách, skoro. No, 2x, 3x do měsíce určitě, jezdím hodně. A i soutěže nějaké? A myslíte soutěže stříhačské? Dejme tomu. Ano. Máte, dejme tomu, nějaké ocenění z těch výstav, se soutěží z něčeho? No, z výstav určitě. A soutěže stříhačské, tak ty jsou většinou o nějakém dárku, já nevím, o strojku a o takové nějaké šerpě a tak podobně. Já vám děkuji za váš čas, mějte se hezky. Děkuji vám také, nashledanou. No a s vámi, diváci, se těším na viděnou zase příště.